Je tady další díl pořadu Pár minut s Alex a mě velkou ctí, že v něm jako hosta mohu uvítat fotografa celosvětového formátu Josefa Adlta. Ahoj. Ahoj. Já se samozřejmě na začátek musím zeptat, jak jsi se vlastně k focení dostal, protože vím, že v minulosti jsi se věnoval kulturistice a taky si podnikal. Mám si to vysvětlit tak, že nemáš rád stereotypy v životě, nebo jak to je? Ano, nemám rád stereotypy v životě. Co se týče toho začátku, tak jsem se k tomu dostal tak, že jsem už jako kulturista víceméně obdivoval ty ostatní těla, vnímal jsem jejich kvality, aniž bych se nějakým způsobem s nima potřeboval porovnávat. Už jsem cítil, jako, že se mi to líbí, jako, že se mi líbí ten finální produkt, to připravené tělo a tak dále. Měl bychom určitě zmínit, že ty se dnes věnuješ převážně focení sportovců, a to zejména kulturistů. Tak v čem je to specificky? V čem se to liší od jiných druhů fotek? Je to specifický vlastně ve všem, protože jenom v málo branžích dochází k tomu, že se fotí někdo, kdo by měl pokrytou tak malou část těla jako kulturisti právě. A z toho důvodu to focení je specifický v tom, že je třeba tu věc dobře znát, jako dobře znát lidské tělo a hlavně znát tu problematiku toho sportu, abys mohla tomu modelovi pomoct, i co se týče toho postavení a zatnutí svalů. Protože člověk, který to dobře nezná, tak si nedovede ani představit ty možnosti, které to tělo poskytá. Díky své práci si procestoval takřka celý svět, fotil si po Evropě, taky ve Spojených státech. Tvoje fotky byly publikované ve velice prestižních časopisech o cvičení. Řekni mi, je veliká konkurence v tvém oboru? Hodně lidí se jako zaobírá a živí tím focením kulturistů? No, myslím si, že asi moc ne, ale zase na těch světových závodech bývá třeba 30 až 50 fotografů, kteří usilují o to též. Ale abych správně odpověděl na tvoji otázku, moc myslím si, že tím způsobem, jakým fotografuju kulturisty a fitnessky, to moc lidí nedělá z toho důvodu, že to je poměrně náročné na techniku a hlavně, co dál s těma fotkama. Časopisy téměř vymřely, v podstatě téměř vymřely, a jejich digitální verze zatím se spokojí především s fotkama typu selfie a tak dál. A v podstatě se jaksi vzniká jakýsi nový obor fotografie a začíná to mít nové rozměry. My jsme se vlastně dneska tady sešli před Státní vědeckou knihovnou. Ty tady máš výstavu, která tady už za pár dní končí. Řekni mi, co bude vlastně s fotografiemi dál? Poputují někam na další výstavu? Nevím o tom. Nemám v plánu nic, takže skončí. Jak vlastně tahle fotka vznikla? Vznikla v roce 1994, takže mi šéfredaktor časopisu Sport Revue, ke kterému se náhodou dostali moje fotky a kterým je otisk, a víceméně pozval si mi k sobě do Mnichova a v podstatě mi sdělil, že jsem talentovaný fotograf, a jako první zakázku mi dal nafotit Arnolda, takže já jsem fotil asi půl roku nebo tři čtvrtě roku a dostal jsem takovouhle zakázku. Což bylo sice fajn, ale tak trochu to nadhodnotilo moji práci do budoucna a dostával jsem na základě toho třeba zakázky, které jsem si v podstatě nezasloužil. Takže jsem jaksi jako fotograf rost na základě toho, že jsem byl nadhodnocen. Nicméně jsem si uvědomil při focení tohohle portrétu Schwarzeneggera, že nechci už dělat reportážní fotografii z toho důvodu, že cítím, že mi baví víc pracovat s tím člověkem a víc ovlivnit to, jak tam bude vypadat. No. Tenhle moment jsem měl štěstí, že tam světlo bylo takový, jaký bylo, ale byly potom momenty ještě během tohohle večera, kdy jsem neměl dobrý pocit z toho, co fotím, a rozhodl jsem se, že už budu prostě, jestli budu fotograf, takže budu chtít fotit jinak. A i z toho důvodu to je jediná fotka, která tady je, která není svícená, jinak všechny ostatní fotografie, které uvidíš, tak už jsem si donesl své světlo a prosadil jsem si to, co jsem si kdysi usmyslel. A co si plzeňský fotograf myslí o úpravách fotek, a to zejména rozsáhlých retuších, které často z obyčejných dívek dělají dokonalé? To je i důvod, proč se téhle fotografii tolik nevěnuju, protože holky právě jsou zvyklí dostávat fotky upravený takovým způsobem, jakým je dostávají upravený, což je sice hezký, ale neodpovídá to tomu, co bych chtěl já dělat. Já bych chtěl tvořit jako fotograf, takže udělám někomu fotku a tu fotku mu dám, ale že pak budu sedět doma a předělávat jeho obličej a měnit jeho pleť a tak dále, tak i z toho důvodu právě fotím se světlama, abych tím světlem ovlivnil to, jak ten člověk bude vypadat, jakým způsobem dopadá to světlo a odráží se od té pleti, tak
tak se to dá svým způsobem vylepšit jako na té úrovni, jakože řekněme umělecký nebo fotografický, ale rozhodně se mi nelíbí a nechtěl bych ani do budoucna zasahovat do toho portrétu nebo do té postavy, tak abych to změnil jakýmkoliv způsobem. A myslím si, že právě že to je jakási faleš, kterou člověk tak trochu nese si životem a nikam to nevede, no. Jako každá faleš. Prostě ukazovat svůj portrét, který nejsi ty, nemyslím si, že to je důstojný. A prostě to patří chvilku, patří to k té branži a něco to o té branži říká, pokud to ta branže akceptuje a bude dál akceptovat. Řekni mi, jak sám sebe vidíš za 10 let, respektive co vlastně Josef Adlt chce dosáhnout ve fotografii? To je zajímavá otázka. To vlastně si uvědomuji, teď já neplánuju dál než týden dopředu, takže asi bych na tohle ani nevidím to nijak. Nemám žádnou vizi. Já ti děkuju pěkně za rozhovor. Já taky. Tak tohle bylo, dámy a pánové, fotograf, a pokud jste dobře poslouchali, tak trochu i filozof Josef Adlt. Mým dalším hostem bude nový plzeňský biskup Tomáš Holub. Pro televizi Plzeňská jednička, Alex Hrdinová.